Zanotuj mi, pěnkavičko, pěkně zvesela, o lásce, co lidem často křídla přidělá. Leď až k nebi, ptáčku malý, zprávu pošli mi. Přijde-li k nám švarný chlapec, nejdýl do zimy. Voda pění v mlýnským kole, žerno vtrtí zrníčka. Doléhaj k nám hlasy z pole, zní to jako písnička. Voda šplouchá v náhonečku, zdroj se štěstím tetelí. Ponesou mi bílou vlečku, jednou nejspíš v neděli. Jednou nejspíš v neděli. Brekekeke. Je tu někdo? Tak je tu někdo? Hodina odbyla, všichni chvalme Hospodina, ať nás chrání ve dne v noci, ochraňuje nás od zlý moci. Kakráhnáte, to mi vyprálo. Co nespíš, potvoro? Ať jsem sojka nebo trojka. Co to znamená? Chraku, co ty se do toho pleteš? No to je radost, to je úloveček. Ponocný. Taková veselá kopa. Jak ten uměl v hospodě vyprávět vtipy? A nebo kolik znal písniček? Co? No snad už netrajdáš i k hospodě. Zapomněl jsi, že seš vodník, můj syn, Hastrbuch? Lidi jsou zábavní. Pamatuj, že v lidských žlabech teče jen kalná voda. Cože? Je to proradná cházka. Hamounská verbež, který jde jenom o tohle. Ten Ponocný ti přece nic neudělal. Ale je to člověk. A vůbec, ty se radši starej o jikry a o raky. A koukej se snažit, aby z tebe byl pořádnej hastrman. Hej! Co se to tam děje? Hned mě puste ven!
A to by se ti líbilo, chytráku. Ale máš smůlu, pustit tě může jen ten, kdo tě lapil. Haha. Jak můžeš být tak zlej? Mezi lidma by mi snad bylo líp než s tebou. Co? Snad bys nechtěl jít mezi tu mizernou pakáž. A kdyby? Co? Tak si jdi, ty lidumile. Táhni! Táhni! Sám uvidíš, jak se ti tam povede. Dobrý den, pane otče. Nebyla by u vás ve Mlejně nějaká práce? A krajánek. Což je to? Práce u nás bejvá, ale je sucho, chlapče. S tím málem vody, co letos teče, meleme málo. Všechno zastaneme sami. Třeba vám pomůžu. Kde pak? Vidíš sám, kolo se netočí. S tím nikdo nic nenadělá. Kdo ví? Mohl bych se podívat ke stavidlu? No, pro mě, za mě. Voda buď je, anebo není. Uvidíme. Je voda! Voda! Je voda! Voda! Amigo, je voda! Voda! Tak Koreoši, na co čekáte? Jdeme dovnitř! Máme! Máme! To je zázrak, pojďte! Pro pána krále, tolik mouky jsme nenamleli za celý měsíc. No, to bych řekl, maminko. Tebe nám se slalo samo nebe. Kdože to sem ještě jede? Ale nikdo. Ne, já... Jo, ne, dobrý. To je náš stárek Kuklík, z toho klapotu je celý hluchý. Tamhle to je Libor, náš mládek. A tahle ta cácorka, to je naše Karolínka. No tak. Maminko, Karolínko, noste na stůl. Pojďte, holky. Ustali si tamhle nahoře v šalandě. Ať máš kde složit hlavu. Která kalná voda ho sem přinesla? Ten je krásný. Takovej jsem snad ještě nikdy nedostala. Jráši, ty sakra vyzíš, potřebujeme tě. Už běžím. Chtěla by ses večer projet na pramičce? Tak večer, na hrázi u Horního rybníka. Paní mámo, zdá se vám ten nový pomocník nějaký divnej? Proč? No, na povodí o něm nikdo neslyšel a najednou se tady zjeví z ničeho nic. A jako by tu byl už od jak živa. Že ty se bojíš, aby ti nepřebral místo. Předloni si u nás dělal jenom práška a jen co zpovýšil, objeví se tady on a... Spíš vy byste si měla dávat pozor. Já a na co? Na Karolínku. Chceš říct, že si na ní myslí? Co vidím, to vidím. Jenom bych byl nerad, aby se vám ten přivandrovalec něčím vlichotil. O mě se neboj, mě si jen tak někdo nekoupí.
Mně teda ne. Mně určitě ne. Půjdeš večer k muzice? Dneska ne, Libore. Kvůli němu? A kdyby? Co na tom holobrátkovi máš? Co pak nevidíš, že jsem 1000krát lepší než ten mrňous? Prosím tě, pusť. Vždyť ho to ani nikdo nezná. Je to sota 14 dní a Bůh ví, co je zač. Dobrý člověk. Nemá tady co pohledávat. Přivandrovalec. Co jsi přišel, všechno se změnilo. Dělám snad něco špatně? Ty? Kde tak? Naopak. Jo, neboj. Podívejte, není to tamhle Mlynářovic Karolínka. Je to ona. Co pak ona nejde k muzice s tebou? Koho to tam máš? Hej, tady jsme. Karolínko! Karolínko! Já mám dneska jinou společnost. Lepší. Tichá voda, břehy, ale... Jeď odsud. Tak honem, tu budou koukat. Kam na to ten kujon chodí? Smrdí to sice jako močůvka, ale na to moje koleno je to hotovej balzám. Abyste se z toho Jonáše všichni nezbláznili. Dřív ti na kolena stačila křenová placka a teď si je musíš mazat blátem. Já se s tím tady strouhám. Prosím tě, co proti němu máš? Jak moc se točí kolem naší holky. No a co? No a co? Tobě to nevadí? Tak vadí, no tak... Říkám si pořád lepší než Libor. Muži, co to povídáš? Libor je slušný člověk. Libor je jelito. Možná je jelito, ale naše. Lepší než kdo ví, kdo z Tramtárie. Loni v Rosicích, tam se před jednou děvečkou prolomil led, když máchala prádlo a vynořil se z vody černý kůň se smaragdovejma očima. Chudinka holka chytla psotník a 3. dne umřela. Co jsou věci, stričku, Sojko? Proč mi to dělá? Proč se mi zakoukala zrovna do toho Jonáše? Tak si to tak neber, chlapče. Jak se říká, pro jedno kvítí slunce nesvítí a dáli Bůh, Libore, jednou tě bude mít ráda nějaká jiná. Velebnej pane, jenomže na něm je něco tak strašně zvláštního, něco tak divného. Jenom něco zvláštního na něm bude, když si ho vyhlídla Mlynářovic Karolínka. Jen se smějte, ale viděli jste, jaký má ten přivandrovalec v oči? Až člověka v samotných outrovách mrazí. Jestli on to nakonec nebude čaroděj. Tohle v Habartících viděli jednoho, jak lítá povětrím a očima si svítí. Čaroděj? Nebo čert? Čert, tak na čerty pozor. Sojko, mlč a dej si pivo. Běž radši domů, Libore. Začínáš všude vidět strašidla. Však já na to přijdu, co zatím vězí, vy zabedněnci, zabedněný! Včera v noci o půlnoci přišlo na mě strašidlo. Na špagátě a mě se tlačilo. Včera v noci o půlnoci přišlo na mě strašidlo. Mělo gatě na špagátě a mě se tlačilo.
Ale co pak? Přišel se pochlubit, že už je z tebe člověk? Já nejsem člověk. A víš to jistě? Vím. No tak vidíš. A není ti líp než těm sucharům nahoře? Člověk nemá mokrý šosy, ruce v kapsách frajer nosí. A co můžu dělat já? Jen udnamávat ploutvema. U lidí je klam a bída, jeden druhýho tam hlídá. To snad každej vodník zná, zvlášť Hastrbu, když jméno má. Od puškvorce hořké sliny neumí smít dávné viny. Nech si tu svou písničku, lidi mám rád, jen vrníčku. Jemináčku, to jsou kouzla, do hrnku mi duše sklouzla. Jemináčku, jemine, kdy už kouzlo pomine. To jsou táto třesky, plesky, znám i lidi dobrý, hezký. Lidskou holku říct si chtěl, z ní dočista se slamfrněl. Jemináčku, duše moje, pod pokličkou měj pokoje. Jemináčku, jemine, kdy už kouzlo pomine. Čemu ti je hrnek z duší? Odpouštět se dneska sluší. Mně snad klame zrak i sluch, to říká můj kluk Hastrbuch. Jonáši, měj rozum a vrať se. Za celých svých 700 let jsem neviděl, že by nějaký vodník dobře pochodil mezi lidma. Tak to budu první. Tak počkej. Aspoň si vezmi tohleto. K čemu to je? No, je kouzelná. S touhletou čepicí si snadno vyzkoušíš, jestli tě ta tvoje holka má doopravdy tak ráda. Děkuju, ale já věřím Karolínce i bez kouzel. Jak myslíš? Ale jestli ti její lásku odnese voda, se zlou se potážeš. To si pamatuj. Neznáš lidi. Víde, jaký je to panáček. Jen počkej, však já ti zakvedlám drobení. Tady vám to krásně klape. A vám nepřijde divný, že mezi tím, co ostatní mlejny v okolí stojí, tady se od Jonášova příchodu mele o 106? To je pravda. Celý týdny je to všude kolem sucho jak na poušti. A uzlekne, tady je to jako jarní povodí. Já vám to nechtěl ani říkat, ale tuhle jsem ho viděl, jak vylezl oblečený z vody a byl dočista suchý. Dej pokoj, poj. Do krinda, pána, jako vodník. To ještě moje bába vypravovala, že když byla malá, Hastrman vyvěšoval nad vodou takový červený petličky. Jo. Jakmile se jich nějaký děcko dotklo, hned si voda pro něj přišla a už ho nikdy nikdo neviděl. A jak je to dlouho, co se utopil starý ponocnej konvička? Jo, dneska je všechno možné, všechno. Tuhle v Kozlově chytli klekánici, která kradla malý dítě. Dobrý den ve spolek. Co pak to tu vedete za rozpravu? Ale tuhle Libor si myslíš, že váš nový pomocník je vodník? No je nabít. Jonáš. Tak to se pleteš. Jonáš je pomocník k pohledání. Jenom díky jemu si můžeš zítra přijít pro mouku, ne? Vážně? Už zítra? To je ale fofr. Já ti dám Hastrmana, ty. Čvaňhavá. Nebejte, Jonáše, jak by se nám letos vedlo, co? Pojď, maminko. Jak myslíte, pane otče? Jak myslíte?
Co je? Co se děje? Proč se to netočí? Já nevím. Kruci, písek! Vždyť to je písek! No, a kamení. Ano, to snad ne. Jo. Svatá konouhvičko. A co je tohle? Opravdu ti nevadí, že nás spolu vídají? A proč? Já jsem docela ráda. Opravdu? Rozhodně lepší, než aby mě vídali třeba s Liborem. Jsem moc rád, že jsi tady teďka se mnou. To je nadělení do čepice. Jsem rád, že jsi tady se mnou. Nakonec se ti dva ještě políbí a mě mrskne sumec. Tak, jak to vypadá, pane otče? Na mleto? Jako vždycky, pane hospodáři, mouka jako cukr kandl. Jo. Co to je? Co to má znamenat? Kde se to tam vzalo? To jsou mouční červy. To snad ne. Podívejte, co jsem našel. Pane faráři! Důstojnosti! Pane faráři! Důstojnosti! Pane faráři! My vám musíme něco říct, důstojnosti! Důstojnosti! Pozor, Hasterman, Víte, co se děje ve mlejně? Prej tam škodí Hasterman. Lidičky, uklidněte se. Jak živ jsem žádného vodníka neviděl. A co ta pentlička? Tam všude bylo mokro, jako by někdo zrovna vylezl z vody. A tomu chlapala voda ze šosu. Jo. A mlynářovi zadřel kolo a nám pokazil všechnu mouku. Ale to je hloupost. Kdyby tu nějaký vodník byl, proč by to dělal? A kdo nám teda utopil? Ponoclýho? Hlavně žádnou paniku. Všechno se určitě vysvětlí. Vysvětlí, pane faráři. Musíme se chránit před vodníkovou mocí. Jste česnek? Česnek! A 2krát pečený chleba. Pomáhá to. Zaručeně to pomáhá. Radím vám Sojko, dobře. prosím vás. Lidičky, vstávejte, Sparta hoří! Hoří! Co? Že tu žádný tchoři? Jaký tchoři? Pane Bože, rychle, vodu! Zaběhnu k hornímu rybníku ke stavidlu. Zkusím přivést víc vody. Z mraků, z hlubin přispěchej. Do díla se vodo dej.
Kruce, jak se to mohlo stát? Tohle musel někdo udělat naschvál. Podívejte! Sakra, fráče! Co to je? Ta potvora se nám ještě vysmívá. Panebože, to jsou šupiny. To nám ještě tak scházelo. Hastrman. Co budeme dělat? Za chvilku se vrátím. Musím jí zavřít stavidla. Co to tady tak voní? To je puškvorcový kafe. Poslyš, pocháčku, dej mi taky trochu cucnout. A co z toho budeš mít, prosím tě? No počkej, ty už seš přece to, ty nemůžeš už pít, ne? To nevadí, ale aspoň ta vůně. A neutečeš mi, když ti naleju? Neuteču, slibuju. Kam bych odsud chodil? Nahoře jsem se musel harcovat po nocích a troubit, zatímco tady si hovím v teplíčku a můžu si celý dny povídat s kamarádem. Tak co, dáš mi loka? Tak dobře. Ale jenom trošičku. To je dobrota. Co to má znamenat? Musíš pořád někomu škodit? Co to plácáš? Vidím, že už ti to sucho vlezlo na mozek. A co ten požár ve mlejně? Ale já moc dobře vím, co ti vadí. Nemůžeš přenést přes srdce, že chci Karolínku vzít. Počkej, snad se nechceš s tou lidskou holkou oženit. Ty si hastrbůh! Abys věděl, tak chci. A nikdo mi v tom nezabrání, ani ty. 300 krabů. Zapomněl jsi, to mi lidi udělali? Ta tvoje stará historka. Vždyť už je to 700 let. Ale... Tak už jim pro boha odpust. Nikdy! Žil jsem s lidma v poklidu. Ale jak se jim přestalo dařit, všecko svedli na mě a vyhnali mě. No jo, no. To je taková lidská natura. Házet svou neschopnost na jiný. Co to je? Jestli někomu z nich skřivíš jenom vlásek, budeš mít co dělat se mnou. Ale mně je tady dobře. Tak ty mluvíš se mnou, se svým otcem. Táhni si, ti. Tvoji suchaři už čekají. Takže půjdu. Ale jestli tě ta tvoje opěvovaná Karolinka zavrhne, víš, co bude? Karolínka mě nikdy nezavrhne. To by Karolínka nikdy neudělala. Nikdy. Co ty víš o ženských? Však uvidíš. Jestli se od tebe 3krát za sebou odvrátí, tak se proměníš v žábu. Žábu! A ode mě pomoc nečekej. Dřevěný uhlí, bílá cibule, hodinová rafička. 2krát pečený chleba, potřený česnekem. Dále klokočový prut. Přes prstíky pěkně. Potom dále tady máme chlupy z černýho kocoura a svěcená křída. Ale hlavně líkovej provaz. Oko, chňap, mám ho. A myslíte, že tohle všechno budeme potřebovat? Máme štěstí, chlapče. Zrovna o svatým Augustínu se Hastrman nejsnáz dostane. Pro pána, co to máte na sobě, strejčku? Vodnička po babičce. Tí se vodník bojí ze všeho nejvíc. Rychle, to je on. Hlavně opatrně. S Hastrmanem nejsou žádné žerty. Ne! Tu máš! Hastrman chce mě utopit. Tu máš! Ne. Teď ti ukážu, za čeho u nás mouka. Lidičky, pojďte sem, podívejte, co vám nesu. Chytil jsem toho vodníka. Se mi nějak nezdá. Tak se koukejte. Jonáši, A pojďte rychle, ať nám neuteče. Tak, a máme tě. proč jsi mi to neřekl? Co pak bys mě chtěla? Kdyby jsi věděla, že nejsem člověk. Pojďte, uvážeme ho na řetěz. Ne, z řetězu by se vykroutil jako úhod. Ale líkový provaz. Z toho se žádný vodník nevykroutí. Prosím vás, nechte mě.
Já jsem vám přece nic neudělal. Že ne, ty potvoro, teď si nám zapálil sípku a skoro celý mlejn. Jo. Co jsi to proved, Jonáši? S tím já nemám nic společného. Ty potvoro vodní, ty příšero klopenatá. Počkejte! Co s ním chcete udělat? Víte co, sousedi? Co kdybyste se šli poradit ke mně do hospody a jeho tu zatím necháme, co? No to je nápad, necháme ho tady smažit. Ať si zatím pěkně suší na slunci a já vás všechny zvu. Jseš kabrňák, Libore. Sousedé, hlavně s rozmyslem. Pamatujte na boží přikázání. Sousedé. Za chvilku už budeš na škvarek. Já tomu nevěřím. Ale ne, Sojka říká, že ve světě je všechno. Tak co? Kde je pro, aby jsme ho... Jo, chcete zabít? Že bychom ho jenom vyhnali, ne? Vždyť to by byl, chlapče, smrtelný hřích. Pomněte, sousedé, je psáno, nezabiješ. Prosím vás, nezabíjejte ho. No holka zlatá, snad se ho nechceš ještě zastávat. Vždyť tebe oklamal nejvíc. Podívej, co zrovna rozvěšoval u rybníka. Ježíši Maria. Já tomu nevěřím. Karolínko! Chudírka. Nemám ho ráda. Karolínko. Jonáši, řekni mi proč. Proč jsi to dělal? Proč jsi nás všechny trápil? Karolínko, jsou to všechno hloupý lži a pomluvy. Já mám lidi rád. A nejvíc tebe. Ale jak ti můžu věřit? Vždyť jsi mi lhal. Co pak jsem vám celou dobu nepomáhal? A co pak ti se mnou nebylo dobře? Jdou sem. Karolínko, věř mi. Rychle. Uteč odtud. Ale já jsem nic neudělal. Vrať se tam, odkud jsi přišel. Co to povídáš? Slyšíš? Zmiz! Neříkej to, prosím. Už tě nechci nikdy vidět. Tak mi ti ukážu. Stáhne mi tě z kůže, ty podporo. Je škodit lidem někam jinam. Ty zélího, vejdo. Kde je? Je pryč. To ale někdo musel pustit. To byla ona! Ona ho pustila! Holka nešťastná, co jsi to udělala? Sousedi, nikdo teď nesmí k vodě. Stačí jediná kapka a získá ztracenou sílu a jednoho po druhým nás všechny utopí. Hlavně klid. Jednou jsme si s ním nějak poradili, poradíme si s ním zas. Teď táhni za mě. Ja. Šup. Tatínku. Tatínku. No ty teda vypadáš. Ale já tě varoval. Žádný ženský nemůžeš věřit, kamaráde. Láska to je ošemetná věc. Jo. Teď hraju já. Aha. Ale Karolínka je jiná. Sakra, kluku, to by to nestačilo. Ale když ona to tak nemyslela. Slyšíš ho, Václave? Slyšíš tu hlavu zabedněnou? Ale jestli doufáš, že ti teď pomůžu, tak to se, Holenku, pěkně pleteš. Teď já, jo? Jo, teď hraješ ty. Dáma. Holka, netvař se jako boží umučení. Aspoň se na toho Libora občas usměj. A proč bych se na něj měla usmívat? Chodí za tebou každý den. Oči na tobě může nechat. Všude o tobě pěkně mluví. Ale Jonáš... Ale Jonáš, ten přišel jenom proto, aby nám mohl škodit. Já tomu nevěřím. Pořád říkal, že má lidi rád a vždycky nám přece pomáhal. Holka, ty jsi tak důvěřivá. Celej táta. Ale já vím o životě svým. Dobrý den, ve spolek přeju. Dobrý. Karolínko, to je pro tebe.
Já vím, že se na mě pořád škaredíš, ale i tak tě mám rád a budu za tebou chodit, dokud si mě nevezmeš. No, vidíš, i dneska za tebou přišel, tak se na něj nemráč. Ale já si to nemůžu vzít. Ale můžeš. Proč bys nemohla? No, ty se na něj mračíš a on ti zatím přines kytku. A dárek. Ty bys měla být ráda, že tě toho ničemi zbavil. No, v tom má maminka pravdu. Ještě tak 3 neděle a bude moje. Ty darebáku! Jonáši! Jonáši! Já už vím, kdo nám škodil. Prosím tě, vrať se. Slyšíš mě? Promiň mi to. Když nechceš ty za mnou, tak půjdu já za tebou. Pak se to k nám cpe. Jak se opovažuješ vstoupit do mého domu? Karolinko, holka, co tady děláš? Ty mlč, Václave, a zalez. Ale, no snad nejsi Mlynářova dcera. No, vyschla ti řeč. Já hledám Jonáše. Chci ho poprosit za odpuštění. Jonáše, najedno. Chtěla bych, aby se ke mně vrátil. A tobě nevadí, že Jonáš není člověk? Nevadí. Já ho mám ráda takovýho, jaký je. Ráda. No ale Jonáš tady není. A kde bych ho mohla najít? Co já vím. Sama si ztratila, sama si najdi. No ale když už jsi tak odvážná, že jsi přišla až sem, tak můžeš si odtud odnést jednu věc, která se ti zalíbí. Podívej, mám tady nejkrásnější říční perly. Ne? Ne? A nebo chceš radši čarodějný lektvar? Kdo ho pije, nikdy nezestárne. Ne. No. Je vidět, že jsi doopravdy chytrá. A nebo pak je tady ještě tahle čepice. A k čemu je dobrá? Je kouzelná. Pánečku, to je věcička. Kdo si ji nasadí, stane se neviditelným a může se dostat, kam bude chtít. Páni, já bych věděl, co si vybrat. Tak co?
Už jsi vybrala? Vybrala. Na kouzla moc nevěřím a žádný čáry nepotřebuju. Já bych si vzala tuhle ponocnýho. Což? No, snad mi nechceš vzít Václava. Krynda, pána holka, co blázníš? Vezmi si něco jiného. Vezmi si odtud, co budeš chtít, ale Václava ti nedá. Dal jste mi slovo, že si odtud můžu odníst, co chci. A já chci tohle. No ale kdo tady se mnou dohraje? No tak dobrá, dal jsem ti slovo. Máš ho mít. Tak si pláv. Holka, ty jsi to vyvňoukla. Měla jsi vzít radši tu čepici. Snad byste mě ještě nehuboval. Chudák Lojzík Hastrbu. Teď tam bude úplně sám. No přece byste ho nelitoval. Snad vás nakonec neutopil Jonáš. Ale co tě nemá, holka? Ten mi chtěl naopak pomoct. Mě utopil ten starý neřád. To je prostě Lojzík. To jsem ráda, ani nevíte jak. Ale počkejte, hnedka vás pustím. Jo, holka, to není tak jednoduchý. Mě může pustit jenom ten, kdo mě utopil. Krynda pána, no co s tím budem dělat? Co by? Postavíš mě v hospodě na polici, ať si mám aspoň s kým povídat. Ale ze všeho nejdřív bych ti taky rád pomohl. Zítra za rozbřesku se vydáš na Mlžnej vrch. Tam nazbíráš různý přísady na takovej užitečný lektvar. Budu ti napovídat. Tady! Fuj, co to je? Hadí kůže. Teď už snad máme všechno, co potřebujeme. Přidej k tomu ostatnímu a opakuj po mně. Dva puškvorce, suchá růže. Dva puškvorce, suchá růže. Kuklavášky, hadí kůže. Kukla vášky, hadí kůže. Žabí mor a voda v řece. Žabí mor a voda v řece. Kdo všem lže, už neuteče. Kdo všem lže, už neuteče. A teď do toho foukni. Tak a přes noc to nech vylouhovat ve studniční vodě. Ten, komu to naleješ do pití, zadroleně pozná, že lež má krátký nohy. Libore. Karolínko, ty jsi vzala ten šátek ode mě? Já jsem si to rozmyslela. Jakože si mě vezmeš? Už jsem se rozhodla. A tady jsem ti něco přinesla, abys na mě myslel. Vezmi si ho, jestli chceš. A já zase budu nosit šátek od tebe. Lidičky, já se budu ženit! Já si budu brát Karolínku! Ty potvora! Hůžeš! To se musí oslavit. Pane Kuklík, přijďte na večer do hospody, já vás všechny zvu. Tak jo? A nebudu pít z ničeho jiného. Tuhle od nás přijmi, Libore, něco na památku za tvou statečnost. Chtěli jsme ti dát trochu vodníka nebo kapra, Vicojko. Nesehnali. Ale to jsme nesehnali. Tak, tady to máš, hrdino. Děkuju, sousedi. Rád jsem Mlejnu i naší vsi od té potvory hastrmanský pomohl. A ještě jedna věc. Jak bych vám to jenom řekl. Zkrátka, tady Karolínka a já se budeme brát. Ale, co tak najednou? Najednou. A teď už bylo na čase. Aspoň na toho Hastrmana zapomene. Tak, na Libora, bejce vodníků. A taky na Karolínku. Na zdraví. Libora. A jak jsi ho vlastně tenkrát chytil? No tak,
Já ho pronásledoval. A sotva jsem za ním skočil do vody. Hned se mě snažil stáhnout pod hladinu. Vy jste, pane! Potvor jeden! No, jak to bylo dál? No, pak se proměnil v obrovskýho sumce. To oni Ale myslíte si, že jsem se lek? Hátelek! Kouknul jsem na něj, tak ty takhle na mě. A šmejknul jsem s ním tak mocně, až hekl a začal škemrat o milost. Chlapče, ty musíš mít velikou sílu. Já jsem chtěl zachránit hlavně tadyhle Karolínku. A znova jsem s ním šmejknul, až mu zapraštěly kosti. Kdo by to bylo řekl, sousedi, že máme mezi sebou takový hrdinu? No komu čest, tomu čest připíším. Potom se znova proměnil, tentokrát v kapra. Vidíš, jakýho budeš mít muže? Ale já si ho nevezmu. Co to meleš, holka hloupá? Nešlo si po štěstí. Nevezmu si ho, protože lže. Cože? To odvoláš? Co to je? To mi určitě udělal ten vodník, ten Jonáš, ta potvora Hastrmanská. Jonáš nikoho neutopil a nikomu nic zlýho neprovedl. To všecko spunktoval tady náš mládek Libor. Holka zlatá, když jsme to všichni na vlastní oči viděli. A ponocnej konvička, ten by se musel v hrobě obracet, kdyby nějaký měl, kdyby tohle slyšel. Já bych se teta v žádným hrobě neobracel, poněvadž jsem tady. Kdo to mluví? Tady, to jsem já, konvička Václav. Svíčičko nebeská, to je přece náš ponocný Venca. To je přece jeho hlas. Počkej, ticho. Karolínka má pravdu. Jen když Libor řekne, jak to doopravdy bylo, bude se moct postavit zase na vlastní nohy. Ale já přece mluvím pravdu. A nic než pravdu a vždy jen pravdu. Jestli nechceš o ty svý nohy do čista přijít, Libore, budeš muset s pravdou ven. No, tak je pravda, že po naší vsi ty pentličky opravdu nerozvěšoval Jonáš. Lidičky, sláva, ono to zabralo. Inu, chlapče, pravda vždycky zabere ze všeho nejlíp. No ne! Pro pánička Jánička, vidíte to? Ukažte, teta. Neříkala jsem to. Tyhle pentličky Libor všude vázal, aby to svedl na Jonáše. A kolem nastražil šupiny. Když já jsem to musel udělat, jinak by mě Karolínka nechtěla. Za to teď tě bude chtít, ty bambulo. Já už to nikdy neudělám, slibuju. Takhle jsi nás všechny vodil za nos. A my mu věřili. Tomu závistníkovi a Piškusovi. Ale nejhorší je, že jsme Jonášovi tak křivdili. Musíme ho rychle najít a všecko napravit. Ne? Ano. Pojďme, s pomocí Boží. Tak pojď. A tak. Jonáši! Jonáši! Slyšíš nás? Odpustíš nám? Vždyť odpouštět je lidské. Totiž Jonáši! Tak už se na nás nezlob, chlapče! Safra porte! Jonáši, my jsme se ti přišli omluvit za to, jak špatně jsme se k tobě chovali. Bůh ví, kde tomu Hastrmanovi konec. Snad z toho ještě nemáš radost. Já bych tě... Prosím, ne. To je marný. Jonáš už se nevrátí. Jejda. Co tady děláš? Na mou duši, vždyť je to Jonáš. Opravdu? Jste si jistý? Na stobrko, ten čumák a nohy, to je celý on. Chudáčku, co ti to provedli? Ale počkej, já to tak nenechám. Holka zlatá, co chceš dělat? Prostě tu žábu políbím a vysvobodím ho. Krynda pána, snad nechceš líbat žábu. Ať mě mrskne plotice. Na kouzla nevěří, ale o lásce si myslí, že dovede zázraky. Proč se nic neděje?
Copak to není Jonáš? Sám nevím, že by to byl nakonec obyčejný žabák. Šolci v báně, vlci v trávě. Žábo, změň se na Jonáše. Jonáši! Karolínko! Ty lidi jsou ale potrhlí blázni. Zatracený vodník. Tak pěkný džbán si nezasloužíš. Jelimane, a vyhýbej se vodě. Zlocilý člověče, siť se utopíš kdekoliv do ní vkročíš. Co Bůh spojil, člověk nerozlučuje. Hodně štěstí, Karolínko. Jonáši, jsem rád, že se zvrátil. Teď konečně bude ve Mlejně zase všecko, jak má být. Holčičko zlatá, já jsem to od jak tě živa věděla, že Jonáš je pro tebe ten pravej. Karolínko, hodně štěstí. Ať se ti u nás Jonáši dobře vede. To mi v Habartících nikdo neuvěří, až jim tohleto budu vyprávět. Co, že už jako jdeme na oběd? Taky, Jo, dědo. jo. A toho jsem se nenadal, že lidi přece jenom dovedou být spravedliví. Tatínku, Abyste viděli, že ani Hastrbuch Alois není nelida, tak jsem vám něco přines. No to je zázrak. Naše praleno. Podívej. No to se... Až budete vyprávět. To až budu vyprávět. Ve Vodic. Máš u mě sekeru, Karle. Pane Bože, to je krása. Brek. Co jste říkal? Vašnosti, pane vodník, co ponocnej. Jeminko, to je strejčku, teď my jsme na vás dočista zapomněli. Tak si leď, Václavé. Kde pak? Já chci zpátky k Lojzíkovi. Ale proč? Zbláznil jste se? Přece nechcete zůstat v hrnečku. Lojzíka samotného nenechám. Stejně mi nikde nebylo tak dobře, jako tam u něj dole, ve vodě. Máš pravdu, Václavé. A víš ty co? Hned dneska si upečeme blatouch a celý večer bude masit vokoune, nezlob se. Naschledanou, lidičky. A přijďte se na nás taky někdy podívat. Chápete to? Toto? A budeš mi dávat puškvorcový kafe? No to víš, že budu. A každý den paklík tabáčku. Kolik jen budeš chtít. No a Lojzíku, že už nikdy nikoho neutopíš. Slibuješ? Jo. Mějte se tady hezky. A buďte na sebe hodní. Zpívá
jsi vodník nebo člověk, když umíš mít rád. Někdo na tvou náruč čeká, nemusíš se bát. Dala si mi, Karolínko, bílou pentličku, abych si ji navždy schoval ve svým srdíčku. K čemu pentle moje milá vodníkovi je? Když teď jako člověk stoupá rovnou do ráje. Voda pění v mlýnským kole, žernov drtí zrníčka. Doléhaj k nám hlasy z pole, zní to jako písnička. Voda šplouchá, kolo klape, nebe je dnes bez mraků. Být spolu je, jak to chápem, zázrakem všech zázraků. Zázrakem všech zázraků. Zanotuj mi, pěnkavičko, pěkně zvesela, o lásce, co lidem často křídla přidělá. Leď až k nebi, ptáčku malý, zprávu pošli mi. Přijde-li k nám švarný chlapec, nejdýl do zimy. Voda pění v mlýnským kole, žernov drtí zrníčka. Doléhaj k nám hlasy z pole, zní to jako písnička. Voda šplouchá v náhonečku, znovu se štěstím tetelí. Ponesou mi bílou vlečku, jednou nejspíš v neděli. Jednou nejspíš v neděli. Brekekeke. Je tu někdo? Tak je tu někdo? Hodina odbyla, všichni chvalme Hospodina, ať nás chrání ve dne v noci. Ochraňuje nás od zlý moci. Kakránáte, to mi vyprálo. Co nespíš, potvoro? Ať jsem sojka nebo trojka. Co to znamená?
Pomoc! Pomoc! Ne, pus ho! U všech raků, co ty se do toho pleteš? No to je radost, to je úloveček. Ponocný. Taková veselá kopa. Jak ten uměl v hospodě vyprávět vtipy? A nebo kolik znal písniček? Co? No snad už netrajdáš i k hospodě. Zapomněl jsi, že seš vodník, můj syn, Hastrbuch? Lidi jsou zábavní. Pamatuj, že v lidských žlabech teče jen kalná voda. Cože? Je to proradná cházka. Hamounská verbež, který jde jenom o tohle. Ten Ponocný ti přece nic neudělal. Ale je to člověk. A vůbec, ty se radši starej o jikry a o raky. A koukej se snažit, aby z tebe byl pořádnej Hastrman. Hej! Co se to tam děje? Hned mě puste ven! A to by se ti líbilo, chytráku. Ale máš smůlu, pustit tě může jen ten, kdo tě lapil. Haha, jak můžeš být tak zlej? Mezi lidma by mi snad bylo líp než s tebou. Co? Snad bys nechtěl jít mezi tu mizernou pakáž. A kdyby? Co? Tak si jdi, ty lidumile. Táhni! Táhni! Sám uvidíš, jak se ti tam povede. Dobrý den, pane otče. Nebyla by u vás ve Mlejně nějaká práce? A krajánek. Což je to? Práce u nás bejvá, ale je sucho, chlapče. S tím málem vody, co letos teče, meleme málo. Všechno zastaneme sami. Třeba vám pomůžu. Kde pak? Vidíš sám, kolo se netočí. S tím nikdo nic nenadělá. Kdo ví? Mohl bych se podívat ke stavidlu? No, pro mě, za mě. Voda buď je, anebo není. Uvidíme. Je voda! Voda! Je voda! Voda! Amigo, je voda! Voda! Tak Koreoši, na co čekáte? Jdeme dovnitř! Máme! Máme! To je snad, pojďte! Pro pána krále, tolik mouky jsme nenamleli za celý měsíc. No, to bych řekl, maminko. Tebe nám se slalo samo nebe. Kdože to sem ještě jede? Ale nikdo. Jo, ne, dobrý. To je náš stárek Kuklík, z toho klapotu je celý hluchý. Tamhle to je Libor, náš mládek. A tahle ta cácorka, to je naše Karolínka. No tak. Maminko, Karolínko, noste na stůl. Pojďte, holky. Ustali si tamhle nahoře v šalandě, ať máš kde složit hlavu. Která kalná voda ho sem přinesla?
krásný. Takovej jsem snad ještě nikdy nedostala. Jonáši! Ty sakra vizíš, potřebujeme tě! Už běžím. Chtěla by ses večer projet na pramičce? Tak večer, na hrázi u Horního rybníka. Paní mámo, zdá se vám ten nový pomocník nějaký divnej? Proč? No, na povodí o něm nikdo neslyšel a najednou se tady zjeví z ničeho nic. A jako by to byl už od jak živa. Že ty se bojíš, aby ti nepřebral místo. Předloni si u nás dělal jenom práška a jen co zpovýšil, objeví se tady on a... Spíš vy byste si měla dávat pozor. Já a na co? Na Karolínku. Chceš říct, že si na ní myslí? Co vidím, to vidím. Jenom bych byl nerad, aby se vám ten přivandrovalec něčím vlichotil. O mě se neboj, mě si jen tak někdo nekoupí. Mě teda ne. Mě určitě ne. Půjdeš večer k muzice? Dneska ne, Libore. Kvůli němu? A kdyby? Co na tom holobrátkovi máš? Co pak nevidíš, že jsem 1000krát lepší než ten mrňous? Prosím tě, pusť. Vždyť ho to ani nikdo nezná. Je to sota 14 dní a Bůh ví, co je zač. Dobrý člověk. Nemá tady co pohledávat. Přivandrovalec. Co jsi přišel, všechno se změnilo. Dělám snad něco špatně? Ty? Kde pak? Naopak. Jo, neboj. Podívejte, není to tamhle Mlynářovic Karolínka. Je to ona. Co pak ona nejde k muzice s tebou? Koho to tam máš? Hej, tady jsme. Karolínko! Karolínko! Já mám dneska jinou společnost. Lepší. Tichá voda, břehy, ale... Jeď odsud. Tak honem, ty budou koukat. Kam na to ten kujon chodí? Smrdí to sice jako močůvka, ale na to moje koleno je to hotovej balzám. Abyste se z toho Jonáše všichni nezbláznili. Dřív ti na kolena stačila křenová placka a teď si je musíš mazat blátem. Já se s tím tady strouhám. Prosím tě, co proti němu máš? Jak moc se točí kolem naší holky. No a co? No a co? Tobě to nevadí? Tak vadí, no tak... Říkám si pořád lepší než Libor. Muži, co to povídáš? Libor je slušný člověk. Libor je jelito. Možná je jelito, ale naše. Lepší než kdo ví, kdo z Tramtárie. Loni v Rosicích, tam se před jednou děvečkou prolomil led, když máchala prádlo a vynořil se z vody černý kůň se smaragdovejma očima. Chudinka holka chytla psotník a 3. dne umřela. Co jsou věci, stričku, Sojko? Proč mi to dělá? Proč se mi zakoukala zrovna do toho Jonáše? Tak si to tak neber, chlapče. Jak se říká, pro jedno kvítí slunce nesvítí a dáli Bůh, Libore, jednou tě bude mít ráda nějaká jiná. Velebnej pane, jenomže na něm je něco tak strašně zvláštního, něco tak divného. Jenom něco zvláštního na něm bude, když si ho vyhlídla Mlynářovic Karolínka.
Jen se smějte, ale viděli jste, jaký má ten přivandrovalec v oči? Až člověka v samotných outrovách mrazí. Jestli on to nakonec nebude čaroděj. Tohle v Habartících viděli jednoho, jak lítá povětřím a očima si svítí. Čaroděj? Nebo čert? Čert, tak na čerty Sojko, mlč a dej si pivo. Běž radši domů, Libore. Začínáš všude vidět strašidla. Však já na to přijdu, co zatím vězí, vy zabedněnci, zabedněný! Včera v noci o půlnoci přišlo na mě strašidlo. Mělo gatě na špagátě a na mě se tlačilo. Včera v noci o půlnoci přišlo na mě strašidlo. Mělo gatě na špagátě a na mě se tlačilo. Ale co pak? Přišel se pochlubit, že už je z tebe člověk? Já nejsem člověk. A víš to jistě? Vím. No tak vidíš. A není ti líp než těm sucharům nahoře? Člověk nemá mokrý šosy, ruce v kapsách frajer nosí. A co můžu dělat já? Jen udnamávat ploutvema. U lidí je klam a bída, jeden druhýho tam hlídá. To snad každej od nich zná, zvlášť Hastrbu, když jméno má. Odpusť kvorce hořké sliny, neumí smít dávné viny. Nech si tu svou písničku, lidi mám rád, jen vrničku. Jemináčku, to jsou kouzla, do hrnku mi duše sklouzla, jen